Abychom zastavili globální oteplování, Evropská unie se usnesla snížit emise oxidu uhličitého až na nulu do roku 2045. Nebojte, my nebudeme čekat až do roku 2045. Jak toho chceme dosáhnout? Naše strategie stojí na 3 pilířích. Prvním je redukce. Ta zahrnuje úsporný přístup, recyklaci znovu použitelných materiálů z vlastní výroby, méně cest, snížení spotřeby energie a používání trvale udržitelných surovin. Samotná redukce však znamená pouze zabránění dalšímu zhoršování emisí oxidu uhličitého do atmosféry. Dříve uvolněný oxid uhličitý zůstává v ovzduší a další se v důsledku lidské činnosti stále uvolňuje, což dále zatěžuje životní prostředí. Čisté nuly lze dosáhnout pouze tehdy, pokud jsou z atmosféry odstraněny také všechny nevyhnutelné emise. Recyklace opakovaně použitelných materiálů je pro naše zákazníky velmi silným nástrojem pro snížení emisí o více než 80 000 tun oxidu uhličitého ročně, protože cirkulární ekonomika pomáhá všem výrazně snížit jejich vstupy v rámci Scope 3 emisí. Díváme se daleko dopředu a proto jsme ve společnosti Klute získali 5600 hektarů lesa, který každoročně odstraní z atmosféry 56 000 tun oxidu uhličitého. Jsme odhodláni důkladně revidovat naši uhlíkovou stopu. Proto v těchto lesích aktivně hospodaříme, používáme selektivní kácení stromů, abychom uvolnili prostor pro cílenou výsadbu adaptovaných druhů. Během příštích 30 let tak vzniknou v přírodě blízké, biologicky rozmanité a trvale udržitelné lesy s různými věkovými třídami. Dosažené přírůstky lesa a zachyceného uhlíku budou také oficiálně certifikovány podle WCS standardu. Díky těmto vzájemně propojeným opatřením kompenzujeme výrazně více oxidu uhličitého, než sami vypouštíme. Nejsme pouze klimaticky neutrální, jsme klimaticky pozitivní.